Ahoj, nazdar, zdravím vás z Jeseníku. Dnes bych vám rád někoho představil, a to paní Rosypalovou. A Tomáše Rosypala. Ahoj. Ahoj. Zdravíme vás z naší svatební cesty, z našich líbánek. A všem bychom vám chtěli poděkovat, i těm, kteří nebyli přítomní, ale modlili se za nás, za náš radostný den, který byl 3.10. Všem vám, vámu zaplať a hlavně děkujem. Děkujem. Paní již mě dohání se stativem v ruce.